Dobře se podívejte na tohoto muže. Jmenuje se Jan Šustáček, je mu 23 let a pátrají po něm policisté po celé republice. Podle nich je to totiž nebezpečný pedofil, který v pondělí odpoledne utekl z uzavřeného oddělení psychiatrické léčebny v Brně. What? Vás? Vás? Dolítal jsem chat. Vypadá úplně jako já, ale nejsem to já, fakt.